lupiny, vitaci, citron, krejson, damiens, to všechno po jedno jediné jméno, a sice zpěváka Ládi Křížka. Láďo, jsem vaše faninka. Já jsem dojatej, svůj hlas teď k mému dej. A nebo pro rockery, že bych zaspěl. Mám tě rád, no, každé ráno víc než tě. Láďo, řekněte mi, proč jste se na 5 let vy odmlčel? Jsem se zamyslel. Víte, bude sám to, nad sebou, to je nebezpečné. No, zamyslel jsem se. A jak jsem se zamyslel, to jste řekla dobře, že je to nebezpečný, protože když jsem se zamyslel, tak jsem se na 5 let odmlčel. ale byla to taková krásná pauza. Dobrý den, já vás zdravím, vy si chcete vyfotit. Vy jste zpívala krásně. No, vidíte. No, tak si nás vyfojte tady s paní Bubílkovou. On zpívá krásně, no vidíte. To je, toto se stává to je živý. Ano, i toto se stává při natáčení s Láďou Křížkem. Láďo, takže zůstali jsme u toho, že jste se zamyslel a na co jste, k čemu jste dospěl? No najednou jsem šel a najednou jsem viděl blesk na nebi. A potom se ozvala rána a potom jsem teprve zjistil, že šlech přímo do mě. Tak jsem ležel na té zemi, asi rok jsem se nezvednul, no a potom... Potom co? Potom jste se stal věřící. Několikrát za mnou přišel, 3x za život už. A já jsem vždycky utek. Jo? Vždycky jsem se vykroutil a říkám, tak to už bych jako nemohl žít po starým způsobu života. No to mě nezajímá. Jakože Bůh za váma 3x přišel, jo? Nebo kdo? No ano, to je takový volání, aha, že něco zlýho. Že všechno, co se kolem tebe děje, není ta cesta, kterou by si měl jít. Že prostě se musí něco změnit, jo? Ale vy tu změnu jako cítíte, ale odmítáte ji, protože pro vás je tady ten svět se vším, co přináší, něco, o co nechcete přijít. Ale potom, když se obrátíte, tak plus je minus a minus je plus, jo? Teď no mám je to já jednoduchý. Z vás minus a plus, jo? Je to v zásadě jednoduchý. Víra je dár, takže... A v čem vás to změnilo? Změnilo to i ve vaší tvorbě něco? Zásadně. Pán mi ukázal, že kdybych šel tou starou cestou, tak dojdu do pekla a to peklo jsem viděl. No, takže vaše texty teď jsou zcela jiné například? No, v zásadě jsem prožil všechny texty, které jsem napsal. Nejde vrátit čas. Posledním slovem zboříš hrad svůj, kde si se hřál, když ti bylo nejhůř, kam jsi utíkal. Všechny ty texty jsem prožil. Jako prožil jsem opravdu, taky jsem prožil prostě, co to je přijít o rodinu, jo? Protože v určitých chvílích člověk utíká od rodiny, ale utíká sám před sebou. To znamená, utíká od svých starostí, který by měl řešit, a vlastně si najde někoho jiného a s tím má třeba zase další děti a tak dále, což je katastrofa při Vánocích, oni nechtějí být spolu, prostě, jo? A nastávají opravdu velké věci, i ty děti vidějí, co se kolem mě děje, takže se taky rozvedou. Takže vy jste se vždycky vrátil, jo? Ne, já jsem nikam neutekl nikdy. Ne, nikdy. Já jsem si akorát uvědomil, jak je důležitá rodina, jak je důležitý překonat třeba ty krize. Jo, že třeba člověk, taky jsem si uvědomil, že člověk by měl začít od sebe, že si chce něco změnit, tak musí začít u sebe. Vím o vás, že vy máte pevnou rodinu a že vlastně žijete... Nic není pevnýho tady na tom světě. Pevnýho, ale že jste pomohl své manželce, že začala nějak podnikat a že jí to moc nevyšlo, ano, a že jste ji podržel. No my se dostáváme právě k tomu, na co jste se ptala. Ano. Já jsem mi vlastně postavil cukrárničku a zařídil a všecko udělal. No a potom první den přišla a říká, taky chtěla něco dělat už, jo. Říká, já už chci taky mít svý penízky, jako jo, ne furt ty tvoje, jako já chci mít svoje. Takže jo, tak jsme to všechno zařídili a říkám, a kolik pasi dneska vydělala Táňulko? A na 335 korun. Já říkám, no tak to bude, to nevím, jak to teda všechno dát za tady ty peníze zpátky dohromady do té kasy, to jsem do toho vrazil. Já jsem to řekl ještě hroznější. A Taťána začala jakoby natahovat, jo. Já jsem se otočil v tom baráku, odešel jsem do jiné místnosti a tam jsem dostal pecku a tam jsem padnul, jo. A Bůh říká, tak pojď, já ti ukážu, kdo mě volá. Já ti ukážu, kdo ke mně jde, jako jo. A tam jsem poznal, že s Bohem si neradno zahrávat. Lidi, kteří v podstatě ty pokrytci, který mluví o Bohu, jo, ale v zásadě se proti němu chovají, dostanou ještě víc, než ty, který ho vůbec neznají. Jo. Je sice pravda, že člověk zůstává člověkem, nestává se andělem, když uvěří v Pána. Teď ďábel, vlastně dokud ďáblu sloužíte, tak on vás nechá na pokoji, běda.
když mu přestanete složit, řekneš, hele, já teď fetuju, jako jo, nebo já teď dělám špatné věci, tak já jsem se rozhodl, že už to dělat nebudu, tak potom začne boj, teprve, jo, když se toho chcete vzdát. Proč vlastně skončil ten velice úspěšný projekt Damiens? Já si přiznám, že tam jsem vás, v tomto období jsem vás tak nějak nejvíc vnímala. Možná proto, že jste byli asi nejvíc v televizi s bratrem. Ne, tak všechno má svůj čas. Ale i po těch 20 letech pomalu, jo, si to mám tě rád, no, furt přesně, ti zpívají, no, jako, zpívaj, jo. Já taky. No, takže jako, já už jsem, dá se říct, že prostě něco má začátek a něco konec, jo. A bratr už asi nespívá, ten už já se... Pořadatelé to furt chtějí a já jsem na to reagoval, takže jsem šel za bráchu, říkám, hele, co ty na to? A on říká, už mě to nezajímá. Bylo mu 50 nedávno a říká, hele, dávej bacha. Já budu nejkrásnější padesátník v celém širém okolí a celém světě. A zhubnul, jo, asi 15 kilo, přišel v Melírku kabátku a říkám, hele, to není možný, to je prostě, to je, no. Teď vím, že si užíváte vnoučky. Já je miluji. Milujete? Já totiž ten rozhovor dělám kvůli nim. I když jedu na koncert, tak jedu kvůli nim. Já totiž už nic nepotřebuju, abych pravdu řekl, jo. Já v podstatě ty korunky, které mám, jsou pro ně v podstatě. Takže já třeba zavřu oči na koncertě a takhle dělám rukama, to jsem se nachytal. A představuju si, jak koupím malýmu toho Jeepa prostě na ty baterky, jak bude jezdit, jo. Takže jako opravdu člověk toho moc nepotřebuje k životu. Vy jste si vlastně v tom období, kdy jste měl vlastně děti, tak jste si je moc neužil, ano, že? Ano. To znám, ten firmol a že to vychovává někdo jiný. Já je nezažil. No. Já je vůbec nezažil. Takže... Já to mám tak ze synem, jo, vychovávala matka. No. Ten starší Tomáš se mnou vůbec nemluvil, toho jsem vozil na internát 15, za hodinu a půl neřekli slovo. Já říkám, Tome, na co myslíš? A on na nic. A já měl z toho normálně deprese, jako jo. Říkám, ty vado, jak já si to... Ale naštěstí dneska, když je mu 30, tak my jsme kamarádi, jo. S obouma klukama jsem v pohodě. No a teď už mám dvě vnoučátka, no. Taťánu malou a Davídka. Takže já vám moc krát děkuji za tento rozhovor. Jsem ráda, že jsem vás potkala. Díky moc.